Bůh řekl, vezměte dvě od každé chuti, přidejte 42 polev šlehačku a mandle a nazvěte to archou. Ty bestie, bestie, bestie! Drž ho, Bobeky! A dohoď zbraň, zlatá! Vedle. Chudák Meky, tak malinká uši taky vyšetřovali na příčetnost. Orchestr psychiatrické léčebny. Blázinec. Tady je. Na zladě je teď tančit smát.